Dobrý večer, vážení diváci, vítejte ve VIP světě. Dneska je krátký, páteční a já jsem si vybral takový téma. Součástí našeho vydavatelství, kam patří televize Barandov, je časopis Sedmička, což je jeden z nejčtenějších bulvárních časopisů týdeníku, určitě ho znáte. A dneska je na titulní straně Ivana Gotová. A já jsem si řekl, že, jí, že se jí budu věnovat i tady. Ten článek té sedmičce je o tom, že dostává výhružné dopisy. Jo. od faninek Karla Gota, které dodnes žijí v představách, že se o ně nestarala, že ho uhnala, že nebyla pro něj dost dobrou ženou. Pravda je taková, že to byla, nebo Ivana Gotová je jediná žena, která dostala Karla Gota před oltář. Jo. To, že Karel Got byl obdivovatelem ženské krásy, to se přeci vědělo, ale vlastně až do svatby s Ivanou nechal, tisíce, možná deseti tisíce faninek jakoby doufat, že možná jedna z nich se stane tou vyvolenou. Ne, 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 stala se vyvolenou Ivana Gotová. Samozřejmě po Karlu Gotovi zdědila i majetek, který se odhaduje, já nevím, ve stovkách milionů korun. Karel Got byl na scéně přes 50 nebo 60 let a bylo známé, že jako jeden z nej žádanějších umělců. Ceny za vystoupení byly astronomické a prodal miliony desek, jo? a z každé té desky měl tantiemu. To znamená, že Karel Gott skutečně nouzí o peníze, netrpěl a Ivana Gotová si žije svůj pohádkový život, myslím, z pohledu hmotného zabezpečení. Ona se narodila v Opavě, vystudovala střední zdravotnickou školu. Říká se, a to jsou zlý jazykové, že vždycky toužila být po boku slavného a mocného muže. Takové To je v pořádku. Některá žena chce mít prostě poctivého chlapíka, kteří, který pracuje, rodinu zabezpečí a veškerý svůj volný čas tráví s rodinou. Některá zase chce mít zpěváka, některá chce mít rokového umělce. Některá hold chce mít slavného a mocného muže. To je v pořádku. Kdyby se nám líbila jedna žena na mužu, tak bychom na ní stáli frontu a na nikoho by se nedostalo, protože by byl jenom jeden vyvolený. A stejně to platí samozřejmě u žen. Říkalo se, že chtěla být herečkou, že chtěla být slavná, chtěla prorazit v showbiznisu, ale nepovedlo se jí to. Její vzdělání je tedy střední zdravotnická škola. Prý po krachu herecké, hereckých plánů odjela jako oper do Spojených států. Tam otač se traduje historka, že prý měla při natáčení snímku hra v San Francisku, kde pracovala, mít poměr s Michaelem Douglasem. To nikdy nebylo potvrzeno ani vyvráceno, těžko říct takhle upřímně. Mít poměr jako svobodná žena s Michaelem Douglasem, to je pořádku, ne? To by si samozřejmě přála spousta svobodných dívek a žen. Jestli to byla pravda nebo ne, to nevíme. Tradovalo se také to, že ono to s, tou, s těmi spojenými státy bylo trochu jinak, jo? Že Ivana možná nebyla au pair, ale byla placenou společnicí. To samozřejmě se nikdy nepotvrdilo ani nevyvrátilo, prostě to tak zůstalo. Před časem, a to už je pár desítek let, jo, se do tohohle pustil Deník Blesk, který skutečně uveřejnil uh, fotky pozující nahé Ivany s kamarádkou, které měly navádět k tomu, že možná na tom něco bylo. Ale Karel God svým vlivem v tehdejším tištěném Deníku Blesk uh, dosáhl toho, že ty fotky zmizely. Víte, to byly doby, kdy nebyl internet, jo, nebo byl v plenkách. Jo. A, a pro bulvární časopisy, jako je Sedmička nebo Blesk nebo tak, bylo nemožné si roz, rozházet Karla, Karla Gota, protože Karel Gott prostě prodává, takhle to prostě funguje. A pokud by Karel Gott řekl ne, no tak to samozřejmě pro to vydavatelství je ztráta. A to teď myslím dobré. Ale tohle se tradovalo. že ty fotky zmizely ze světa. Jestli to byla pravda nebo nebyla, to nevíme. A co se týká seznámení. Karla Gota s Ivanou, Karel Got sám říkal, že se seznámili na, myslím, v roce 99 na předávání Centý což byly ty, to byla taková ta televizní anketa. Zlí jazykové tvrdí, že to bylo trochu jinak, že uh, Ivana Gotová uh, tak strašně chtěla se seznámit s Karlem Gotem, že tomu šla hodně naproti, jo. Uh, říkalo se, že Uh, ona bydla na Arbesovi nám, náměstí v Praze 5 na Smíchově a kousek od uh, t, toho Arbesova náměstí je ta Bertramka. Říkalo se dokonce, že chodila venčit pejska uh, okolo uh, domu Karla Gota, uh, aby ho potkala. Dokonce se říkalo, že prý uh, toho pejska přehodila přes plot a pak tam zazvonila, že se jí pejsek zaběhla. Ale to můžou být, uh, to můžou být všechno řeči. Pravda je taková, že se jí to nakonec povedlo. Karel Gott se do ní zamiloval, ona se zamilovala do něj a teď to neberte špatně. Já jsem řekl to, co se mediálně ví, jen jsem to zrekapituloval. A, ona, a dala mu dvě krásné dcery. Já jsem e, měl tu je poznat společně u nich doma. E, to byl jako krásný pár. Ivana totiž vedla takovou tlustou knihu nebo několik alp, kde zaznamenávala každý den jo, a lepila k tomu fotografie, vstupenky ze zoologické zahrady, letenky a tak, a měla zdokumentovaný každý den se svým mužem a se svými dcerami. Já nevím, mě to zase jako tak nebavilo se do toho koukat. Znáte nudnější, nudnější činnost, než když vám někdo ukazuje fotky z dovolený, tak jsem měl pěkně. Já, já jsem z toho úplně říčný, já to vůbec nesnesu, ale bylo strašně, takže mě to moc nebaví tyhle věci, ale bylo hrozně pěkný vidět, jak se o Carla Gota stará, jak se stará o ty holčičky a to si myslím, že asi to nejdůležitější. O Karla Gota se Ivana starala do konce jeho dnů. On jí miloval, protože takovou vlídnost, který jste viděli v jeho očích, když s ním mluvil, to se prostě nevidí. Jasně, byla jediná, která Karla Gota dokázal dostat k oltáři, byla jediná, která mu povila dvě děti a bydlela s ním v domácnosti. On má děti čtyři, Karel Gott, dvě dcery z předchozích vztahů, včetně té praštěné Dominiky, ale s Ivanou jako jedinou ženou vytvořil skutečnou rodinu. No a to, že Holt jako jeho žena a jeho dcery po něm zdědili velké mění, no ano, protože byla ženou mocného, slavného a bohatého muže Karla Gotta.